Slavnosti vína uspořádalo město poprvé v roce 2012. Hlavním cílem od počátku celé akce bylo přiblížit lidem atmosféru moravských tradic, tedy vína. Letos už se tady scházíme po sedmé, myslím, že se nám to poměrně daří tu tradici rozvíjet a přiznám se, že letos jsme prodali vůbec nejvíc vstupenek v celé historii akce. Je to úplně nejlepší akce v Lomnici nad Popelkou, co tady pořádáme, takže je to bezvadná záležitost a doporučuji každému, aby se k nám přijel podívat. O oblibě festivalu svědčilo plné sklepení zámku a fronty u jednotlivých vinařů. Ti návštěvníkům nabízeli pestrou škálu moravských vín od suchých až po sladká. Na letošní slavnosti vína v Lomnici nad Popelkou dorazilo celkem 10 vinařství, která nabízela 120 ochutnávek. Snažíme se ty vína dělat takové líbivé, pěkné, máme široký sortiment. Líbí se nám tady, jsme tady vlastně už po sedmé od počátku, co to tady vznikla ta akce. Zájem je veliký, takže si myslím, že v regionu jako je to super akce. Tento festival je spontánní, je hodně daleko od vinařských oblastí, proto je krásný a strašně mě baví ti lidé, kteří ví o víně už strašně moc, chodí za tím vínem a jsou z toho samozřejmě nadšení a spokojení. Kromě samotných ochutnávek byl pro návštěvníky zajištěný samozřejmě i doprovodný program. Nechyběla ani typická moravská hudba. Nahoře na sále hraje cymbálová muzika Kapric z Milotic a ta si myslím, že dodá tomu dnešnímu dní a večeru takovou specifickou moravskou atmosféru. Tu si návštěvníci mohli odnést také sebou domů. Měli totiž možnost zakoupit si jakékoliv víno, které ochutnali ve sklepení. Martina Bubnová, televize RTM+.